jsme odehráli vůbec špatné utkání. Dvakrát jsme vedli. Škoda toho druhého gólu, který jsme si nechali dělat zase o tom, že jsme nebyli důslední v konci druhé třetiny a v tom závěru jsme o ten minimálně bod přišli, ale Kladno bylo v tom závěru ty poslední 3, 4, 5 minut určitě aktivnější a hladovější po tom rozhodujícím gólu a nakonec se jim to vyplatilo a berou 3 body a my se ne, že se to musíme poučit, ale někteří hráči prostě k tomu to nedali to, co do toho dát měli v tom závěru a proto dopadlo, to dopadlo. My jsme, dá se říct, skoro celý zápas stáhli za kratší konec a se tím byl důraznější, rychlejší, v osobních soubojích byl daleko nad náma a my můžeme zase děkovat akorát brankaři, že to bylo po dvou třetinách 2-2. A i těch prvních 10, možná 12 minut ve třetí třetině, my tam měli obrovskou kliku, kdy to netrefovali. Prázdní brány, setiští hráči a potom naštěstí naše individuality rozhodli a bereme šťastný 3 body.